Hezký den, milí diváci. Po dlouhé době vítám ve studiu Pavla Ruška. Já bych chtěla říct ufolog, ale ty nejsi čistý ufolog, viď? To ne. Ty jsi ten, který mívá setkání s mimozemskými civilizacemi, ale než se do toho pustíme, my jsme dlužní vysvětlit divákům, proč jsi tak dlouho neukázal ve studiu. Diváci psali a ptali se po tobě, co je ti, kde jsi. V podstatě na nový rok vždycky, každý rok na nový rok, 1.1. běží rozhovor s tebou a tentokrát si nebyl. Tak se mě na jednu stranu potěšilo, že na tebe nezapomněli a že tě mají uchovaného v srdíčku. Pavlíku, co s tebou bylo celý ten rok? Tak já nejdřív chci pozdravit své přátelé a lidičky, kteří mě opravdu sledují, kteří mě mají rádi a kterým děkuju za spoustu věcí, které mě buď poskytli, anebo podpořili mě morálně, jako takhle pozvedli mě, protože ten loňský rok celý byl pro mě jako hodně zatěžující. A protože to všechno se to sypalo na všechny, nejenom to, takže i na mě, ale samozřejmě já nemám s těma věrovama nic společného, jo, takže tohle to mě nepostihlo, ale bohužel to všechno se tak znásobilo, i ty energie, že mě se udělalo nějak celkově tak jako by zlé, začalo mi být špatně ty mý žaludeční problémy, které se nějak asi nezlepší nikdy. Doufám, že jo, ale jako teď jsem na tom docela právě dobře, ale byl to velký boj. Jo, takže jsem se hodně musel zaměřit, musel jsem spoustu věcí vynechat z toho života, nemohl jsem nikam v podstatě chodit, ale já jsem samozřejmě na druhou stranu nechtěl jakoby podporovat ty zákazy, protože to vidím jako celkově jinak. Jo. Ne, takže jsem se tomu nechtěl podvolit, protože já nejsem ten sluha. Jo, já jsem pán sám pro sebe. Jo. Takže dělám vždycky jenom to, co chci a dělám to s plným nasazením a proto se mi i dějou tyto věci všelaky, protože si na nic ani jakoby nemusím hrát, žiju ten život normálně, věnuju se mu naplno, pokud jsem zdrav samozřejmě. Loňský rok to bylo opravdu náročný, nevěděl jsem, co je, co se mnou je. Nakonec jsem zjistil, že mám vlastně úbytek červených krvinek. Jako dítě jsem trpěl s krevní anemií, kterou tady jsem se dostal postupně a teď nějak v tomhletom věku už zase se to vrátilo. No a já jsem nevěděl, že mám tohleto, já jsem přikládal ty problémy zdravotní něčemu jinému. Nakonec přes jednu známu jsem si nechal jako prověřit a zjistil jsem, že mám opravdu zase tu anemii. Jo? Mm-hmm. A takže ty problémy, ty bolesti a to všechno a ty návaly, ty motačky, co jsem měl, jo, že jsem měl ztrátu balancu a takové věci. Ne, že to se většinou stává po těch únosech nebo takový věcech, že ty lidi chvilku jakoby jsou mimo, že ano. Třeba ztrácejí tu rovnováhu a takové věci. Tak to jako naštěstí jako nebylo z toho, ale bylo to z tohoto problému. No a chtěl bych moc poděkovat některým lidem, kteří mi pak pomohli. Jo. Třeba paní Veronice z Brna, která mi poslala spoustu vitaminů a semínek, abych byl jako zdrav, abych doplňoval. Hmm. To jsou ty dobré duše, které mě sledují a kterým záleží na mě, že abych fungoval, abych existoval. Jo. Takže tohle to bylo. Pak zase mě přišly tamhle z Krnova Teresky, nějaké kapky, nějaké minerály, takové věci. Takže lidi mě to jako posílali, no a to mě hodně pomohlo, jako i psychicky samozřejmě. Že jsem si říkal, jo, jako to zvládnu s tou pomocí těch lidí, všechno to bude dobrý. Tak jsem to začal valit, tak se říká všechno poctivě, pěkně, všechny ty semínka, bylo to asi 20 druhů, jsem to podrtil, jo, protože všechny ty látky v tom jsou jako živý. Že? A když jsem to jedl před tím jídlem, každý den ty 3 lžičky, tak jako jsem byl za chviličku úplně, jako by jsem cítil, jak přibývá ta energie všechno. A nejenom ty kapky, ty různý, to železo koloidní a takový ty věci, které jsem dostal, které mě pak jako zvedly. A to jsem říkal ještě, že to, protože jsem už se viděl, jako, že pomaličku jakoby odcházím. Jo. No naštěstí se to změnilo, já jsem zase dostal tu sílu, ale jakoby něco mi říkalo, pracuj na sobě, buď v klidu, nenech se rozhodit, nikam radši nechoď, jo, věnuj se sobě a získej tu energii zpátky, kterou si ztratil, protože já hodně vydávám většinou, málo kdy načerpávám, to je takové bohužel, takový problém hodně nás, který se tím zabýváme, že dáváme a neumíme si doplnit. Jo. No, ale naštěstí jako mě pomohli, že jsem se doplnil, jo, ty lidičky, no a bylo to fajn. Takže po tom roce toho
šetření se, nikam nejezdění, já jsem nejezdil ani do města autobusem, jo. Zůstal jsem jenom na té vesnici a jenom opravdu jsem šel jenom rychle, běhl do toho obchodu, zase sundal rychle zpátky domů a zase do lesa, abych, a to mě hodně pomohlo. Takže ten les mě zase vrátil zpátky do hry, ta jeho energie a vlastně jakoby odpoutal jsem veškeré ty myšlenky na nějaký takový jakoby špatnější věci tou radostí, tím dobrem a tou sílou té přírody. A začal jsem vnímat tu přírodu mnohem víc než dřív. Bylo zajímavý. Já jako kluk jsem hodně žil v lese, pak jsem jezdil později na tramping, furt jsem někde byl v přírodě. No a dneska jako zjišťuju, že se vracím zpátky do těchto kolejí, jo, že jsem zase v tom lese, že tam jakoby přespávám, chodím tam, mám vybavení pro ten pobyt v té přírodě, mám si tam maličký bohýnek, abych nemusel domů, vařím si nějaký bylinky a takové věci. No ale zjišťuju, že ta příroda na to dobře reaguje. Když člověk jako takhle má rád a když jsem se na ní zaměřil, dává mi všecko, tak ona mi to vrací. Takže třeba chodím na takový mokřady, na takový rybníčky různý, a tam jsou bažiny podle Pomoraví, jo? Tam teče řeka Morava kousek a ty vedlejší ramena, tenhle služní, zaplavený různě, takový, no, a teď tam je spoustu zvířat, teď se tam objevily ty ondatry a nutrie a hodně volavek a různých typů a těch kobakošů a takových vtáčků, co jsou ty do toho bláta, ty brodivý, já to všechno teďko sleduju. A ledňáček se tam vrátil, vyvádí pravidelně každý rok mladý. A už mě dovolí, ze začátku ode mě byly 50, 100 metrů a když jsem se hnul rukou, tak ulítli, že oni reagují na ten pohyb, že? No ale dneska, jak už tam sedím a on přiletí kostiček přede mě, tak na mě kouká. Jo, takže to je ta radost, jo, tak to mě hodně, hodně jako pomohlo, že jsem s tímhle tím začal. To většina lidí se během covidu vrátila k přírodě, najednou si uvědomili, jak moc jí potřebujeme a jak vlastně je jediný prostor, který nám tady ještě dává energii. Ano. Určitě to nejsou panelové domy, určitě to nejsou prostě prázdná náměstí. Je no to příroda. A to sleduju, že když chodím po těch výletech, jak těch hodně lidí všude je. Jo? To že je teda. Že jsou jako na každém na hrady, zámky, lesy. Hlavně ty cesty potkávám na místě, kde jsem třeba jezdil na kole kdysi dávno a nepotkal jsem na takový cyklostřesce nikoho. A to tam jeden člověk za druhým, jo? Jako, že chodí, dýchá, jo? A tyhle ty lidi jakoby jsou víc otevření. Ano. Takže se potkávají zdravě, i když se neznají. Jakože si dávají, jo, jakoby ano. Nějak tohleto. Takže dobrý den na tohleto, to je krásný les a takový ty věci, jo. No a to je jedna z těch věcí, která nám teď hodně pomáhá, protože v těchto časech je opravdu těžký, jako být někde v klidu, ve městě obzvlášť, jo. Lidi, co jsou v té přírodě na těch vesnicích, to mají o něco lepší, jo, než ti měšťáci. Jo. Tak, takže, ale i každý má, může si najít tu svou cestu. I v tomhle tom, i tam jsou místa, jo, záleží na tom zaměření, jakým jsme, čím jdeme, nebo nakolik jsme se nechali vystrašit, jo, a tak dále. Lidi, kteří nikam nejdou kvůli tomu a tak dále, přitom se obohacují, teda přicházejí o tyhle ty zážitky, jako ta přírody. No, ale je to jejich věc, jo. No, tak. Teď by se určitě diváci rádi zeptali, proč ti vaši nepomáhali, proč ti nepomohli s tvým tělem, které bylo vyčerpané, unavené a bojovalo, dejme tomu s anémií nebo s transformací, jedno jak to nazveme, proč ti nepomáhali? No, já si myslím, že oni mi pomáhali, ale spíš tak jakoby skrytě, jo. Že mě přicházely třeba ve spánku různé myšlenky anebo různé jako obrazy, které jsem začal potom realizovat. Takže oni něco dělali, ale... Jako tě navigovali. Nějak mě navigovali, protože oni si říkali, on si dokáže poradit sám, jo. Jak mě znají teda, jo. Ty mý, jo. Samozřejmě ty, co mě neznají, tak jako by na to mohli koukat nějak jinak a mohli by třeba říct, že by mohli do toho zasáhnout. Ale bohužel oni jsou všichni takoví, že říkají, že nejdůležitější je ze všeho sám se z toho vyhrabat, najít sobě tu sílu, aby byla stabilní, aby to bylo do budoucna, nejenom teď momentálně. Jo. Takže spíš jako nás navádí většina těch pozitivních, jo, k tomuhle z tomu, aby jsme se svou něco dělali. Samozřejmě tam, kde je nějaká zloba, tak tam se objevují jako ty zlejší entity nebo bytosti, ale bych to nazval, nechci to jmenovat, každý si to určitě dokáže domyslet. Takže tyhle ty, na druhou stranu, protože vyzařujeme v dnešní době spoustu strachů, jsou k tomu lidi jakoby vedený a ono začalo to pro některý být jako lákavé,
jak jsem se dozvěděl o těch mých, jo, že se zasali sem vracet ti, kteří chtějí tu energii toho strachu. Jakože jak ty lidi ze sebe vylučují ty strachy, no, taky ty strachy, to přitahuje. Takový to přitahuje. Dobrý pokrm pro ně. No, dobrý pokrm právě. Mm-hmm. Takže bych jako tím toho jako chtěl hlavně apelovat, jestli chtějí lidi být opravdu zdraví, jako takhle, tak by měli přestat se bát toho života. Život, pokud jsme na něj nachystaní, tak pro nás má všechny věci, které jako si můžeme jenom přát. No. Ve strachu není nic, tam jenom bylo opravdu tohle. To samozřejmě ty, co se bojí, odezdávají tu energii, buď těm, co to přikazují, anebo ten, který to řídí. Jo? No. A oni sami nevědí, že jsou třeba řízení, jo? Ty, kteří jako strašejí tady tyhle věci, že to je tak nějaké propojené. No. A většina lidí ani neví, že tyto věci tady jsou. Jo? A teď už nekoukají na ten obzor před sebe, jako, už nekoukají jako takhle. V poslední době všichni koukají víc takhle, jak jsem si všiml. Jednak jim to zamezuje to vidění, jo? Ty aparátky, jo? Které musí mít. A já se teda snažím, když nemusím, to nemít. Jo? Ale o tom tady nebudeme nějak se zvlášť. Každý ví, jak to je. Jo? Přesně tak. No, ale tyhle ty právě jak říkáš, že proč mi jako třeba nepomohli? Já jsem vysílal to přání, jo? Jenže dochází změna, jak tady na lidstvu, tak dochází změna i tam u nich, jo? Protože to je všechno jakoby provázaný. Jsou ty mimozemšťané, kteří jako tady byli s náma v tom pozitivním, v tom dobrým, ty tady byli rádi a byli tady šťastní. Jo? Snažili se pomáhat. Díky tomu jsem třeba já se to dostal, jo? Jako k tohle těch věcí. Jako. Ale jako čím jak to jakoby mizela ta vstřícnost, ta láska, to dobro těch lidí, jo? Že se stali vyzařovat, jo? Začali se opravdu střebávat jenom, nic nedávat, tak jako i na ně to působilo. Je to čím dál tím horší, ale oni i pro ně to je horší. Protože jak byli na nás napojení, tak vlastně jakoby cítili tu naši energii, dokázali ji zpracovávat, jakoby ji obohatit a vrátit ji nám zpátky. Jenže teďko je obohacená tím strachem, který oni nemají rádi. A říkal, jako než být v tomhle blízko těch lidí takhle, tak radši jako ustoupí. No, oni takový jsou, protože on říkal, nám je tak špatně tady v poslední době. No a to bylo právě loňským roce, když jsem s ním... Oni to vnímají jako obrovský smog, ty naše strachy. No, to jsou ty strachy, to je ten smog, no, který oni jako... Negativní myšlenky. Negativní myšlení, no. No a začaly navíc ještě ty boje, různě ty války, to se všechno násobí, že? To v tom prostoru je najednou plné toho všude, když se podíváme, že to je tady, že to je vlastně po celém světě všude. Celosvětově ten podpořený ten strach a tyhle ty věci. A oni nad tím, chudáci, on mi říkal, nám je, jako, když to znovu opakuju, nám je tak špatně, že doopravdy jako nevíme, jestli tady dále zůstat, nebo odejít. Jo? Aspoň třeba na nějakou část, jako nechat si tady nějaký ten dozor, jako lídat to, protože oni nemůžou, to je srdce, jo? Nemůžou se odpojit od nás, od lidstva, protože jsme tak provázaní. Jo? Ale jako to vyčkávání, to je to, jako hodně lidí v loňském roce taky vyčkávalo, stáhlo se, že já jsem měl třeba na přednášky, na to všechno se zrušilo automaticky. Jo? Ale zajímavé je, že když to jak je možný dál, že už teďko ty lidi, kteří by mohli, tak to neobnovějí. Ještě asi zřejmě se trvávají hodně v tom strachu. Jo? Takže mě zase nikdo nezve, zatím ještě nikdo nezve. Já bych samozřejmě rád přijel, jo? Kdyby mě někam pozval nějakou besedu, ale muselo to být takový, aby tam nebyly ty omezení. Aby to bylo jako v rodině. A když někdo chce pozvat, kde najde kontakt na tebe nebo adresu na tebe? No tak ty adresy, já většinou nedávám nějaký přímý kontakty, jako takhle, že nechávám... Nebo aspoň mail? Ten mail je vždycky na těch videích, co tady točíme, dobře, je vždycky. A to stačí, pokud tam zase bude, to bohatě stačí, dobře, protože všichni lidi, co to sledují, tak jako automaticky vědí, že tam na konci jsou ty adresy. A na tom základě mě ty lidi jako odpovídají. Po tom videu vždycky přijde zával různých, jo, tohle to tak, já doufám, že teďko taky. To máš vždycky na nový rok, vidělo mě. No, na nový rok, bude to zase na nový rok. Určitě. Sice by to bylo lepší, kdyby to bylo aktuálnější jako dřív. No, ale... My se ti pozveme znova před novým rokem, neboj se. Tak uvidíme, jo. Zatím nic neslibuju, ale tak jo, když to bude možný, když to bude možný, tak rád přijedu, jo, samozřejmě. Tam by tě rádi pozvali. No, ale vraťme se zpátky k tomu
co jsem vlastně dělal. Čili my jsme tady vlastně tady tolik smogu, že jim tady není dobře. Tak buď se vzdálí, anebo třeba jsou trochu víc nad námi. Jako... Jsou trošku víc nad námi. Já třeba, když potím teďko, já tak samozřejmě tam jsou, no. Ale mám je většinou vejš. Ty lodě už nejsou tak nízko. To si myslím. Jo, že jsou že, trochu víc mimo ten smog. Že jsem je měl třeba na ty fotce takhle, a teď je tam mám takhle, jo? Aha. A takhle vysoko. Takže jsou, ale lítají nějaké určitě vzdálenosti, zřejmě takový, kde ty vibrace jako nedosáhnou. No a oni v tom pohybu, v tom, všechno, v tom ty rychlosti, že to jakoby nevnímá, ale to si možná myslíme my jinému, že my máme taky cít, jo? A oni to všechno cítí, jako když to tak přeženu tisíckrát slunit všecko. Takže ty naše strachy jsou pro ně úplná bomba, jo? Úplně strašný. No. To jo. Takže, takhle. To jsou vlastně věry pro ně. No. A oni nechtěli, on mi to sám říkal, že oni někteří nevědí, co z nás jako může ještě vypadnout. Takže jako jsou jako ostražitější než vždycky. Jo? Byli. No, takže nějakým způsobem už se tak do toho nehrnou. Takže většina informace teď přichází lidem pomocí snů, že nachytávají ty vibrace, ty myšlenky, nebo že vystoupí z toho těla, jdou si někam s nima pokecat třeba, ty k tomu, co to umějí. No, ale už není ten přímý kontakt, takže on třeba tak, když se mnou naposledy loučil, což bylo na podzim, vždycky když odlítají lodi, tak on jako s takovým zvláštním bětím říkal, že neví, jestli se ještě vrátí. A já jsem říkal, jako to bys jako... Tady jako takhle nechal a tohle jsem říkal, ne, to ne, pokud budu moc a pokud sem přijde někdo, třeba pokud jiný než já, tak mu dám vidět, že tady seš ty a když už nic, tak aby tě aspoň nechali, jo. Nebo takhle, jo, aby neotravovali třeba, kdyby to byli nějaký jiní. No, co se teda jako stalo v letošním roce, no teda ještě se vrátím k tomu loňskému roku, když to všechno bylo, tak se mi stalo takový na tom jednom místě, kde jsem kdysi právě měl ty negativní kontakty, že jdu kolem toho pole a koukám do toho pole a stojí tam postava v tom pole a jehle zase reptilián, který mě kdysi jako unášili a otravovali, jak jsem o tom povídal. Jo. Tak zase tam byl na tom poli. Já jsem jako stál proti němu a on takhle jako udělal jako rukama, jako abych nešel k němu blíž. Jo. A tak jako zvláštně se tvářil na mě. Jako, v cítě jsem to měl nějakou takovou záludnost, ale nebyl schopný, jako neřekl mi nic, jenom jako měl jsem pocit takového zvláštního omámení, že na mě něco poslal, že jo, jsem byl z toho takový celý, to, nevím, co se to stalo, a on zmizel. A byl to klasický ten který byl na té lodi, jo. Takže je vidět, že se sem dostali zpátky, takže nějaký... No jo, ale neohrozili tě, on dokonce ti dával znamení, aby se se nepřibližoval. Aby jsem se nepřibližoval, neohrozil. To je zvláštní. No, což je zvláštní. To je opačný způsob chování, než bylo předtím. No právě než bylo. Takže oni se mě trošku začali bát, protože jak jsem měl to za sebou vždycky někoho, tak oni teďko neví, tyhle ty špatní, kdo mě hlídá, nebo jestli to, že si na mě nedovolují. Takhle já aspoň to cítím, jo. Takže je velmi zvláštní, ale tak to bylo ten loňský rok. No, pak byl ten podzim, že ta zima, takový celé to, já jsem se snažil jako zpracovávat nějaký ty materiály, chodit do té přírody a odjela jsem zase, jak byly to první sluníčko, tak okamžitě na sluníčko, jo. Já jsem se tomu smál, jsme si o tom s kamarádem povídali, že jsem začal mít takový pocit, jak, když to tak řeknu s humorem, jak je štěrka, jo, že bez toho sluníčka, bez toho nahřátí ani ráno. A já jsem, protože jsem jakoby trošku to slunečnímu znamení mám blízko i k tomu lvu, že jsem na tom rozhraní a vlastně celkově cítím to slunce hrozně důležitý element, který tady, takže já jsem letos na něj začal doopravdy hodně prosit o pomoc, o sílu, o energii. No a taky mě to samo, ať chci nebo nechci, tak mě to láká, že první co ráno udělám ještě před jídlem, že se aspoň na chvilku natáhnu na lehátko na sluníčko. Nahřeju kostečky starý, jo. A pak funguju, a pak jdu teda všechno dělat tohle. To sluníčko nějak mi pomáhá. Já to mím jako, ty, co mě znají, můžu dosvědčit, že jsem se mu kdysi dávno vyhýbal. No, že třeba manželka šla na koupaliště, já jsem říkal, já tam nemůžu. A sluníčko, jo, tohle to mi dělá špatně. No a teďko jako jsem první jako na tom slunci, jo. Jo. A dokážu ho využít každou chvíli, mě stačí třeba jenom půl hodiny, jo.
Protože ono dodává určitý energie, jinak to, ty vitamíny, to Dčko, že, který je teda důležitý pro tu obranu. Mm-hmm. Takže každý den se říká, že 20 minut na sluníčku stačí k tomu doplnit jako na celodenní dávku toho vitamínu D. Jo. Takže tak 20 minut bohatě stačí, což já dělám teda díl. Jo. No, když můžu, jsem na sluníčku. A já chodím, teda u té vody jsem pořád. Zbíráš na zimu, viď? No, právě. Takže jak jsem pořád u té vody, takže jsem vystavený tomu sluníčku pořád. Jo. Takže jsem už si zvykl a to sluníčko mě to jako dělá dobře. Mám radši víc to slunce než tu zimu. A tu zimu, co nám přichází, se jako netěším. I když asi už nebude taková nikdy, jako bývává. Jo, protože tady dochází k těm posunům, oni sami říká, že ta změna toho klimatu, nahoře, jo? Že ta změna klimatu je opravdu rapidní, že se to všechno proměňuje a že se celkově otepluje, jak to vidíme, že ty ta ledovce tají a tak dále, hodně, hodně toho zmizelo, hodně se oteplo, samozřejmě různý druhy. Dokonce zvířata, ptáci se jim mění, jakoby jejich struktura, stavba těla, jakože mají třeba lepší zobáky, větší nohy, protože oni se tím chladějí, jo? Takže oni se připravují na zvýšení teplo. Takže bude zvýšení teplota a bude teplice a teplic, jo? Takže ta příroda na to reaguje. Takže i my jsme součástí té přírody, tak to cítím, jakože taky na to reaguju, že si na to sluníčko zvykám. Teď koho mám rád, jo. Takže to, taky se nám začnou zvětšovat nohy a ruce, aby jsme měli no, ale my můžeme se potíme jako celým tělem, když to třeba ty zvířata jenom některýma orgány. Ano, přesně že? Tak. Pes to dokáže třeba jenom jazykem, že? Ano. Dýcháním, mm-hmm. Jo, to. My se můžeme jako odhalit a můžeme se jako schladit, jo, jako takhle. No, takže to bylo s tímhle s tím. No, ten loňský rok jako byl teda takovýhle jako drsnej, že to tak řeknu. Letošní rok začíná být takový svěžejší, mám pocit, hodně jsem se jako vzpamatoval celkově, mám radost zpátky ze života, dělám hodně v té přírodě. No a stalo se mi právě, teďko je vlastně září, že? Tak v červenci se mi stalo, mám teda fotografii, co se mi podařilo udělat, ale zatím jako nikde nebudu zveřejňovat, jenom soukromně, protože nechtěl bych jako lidi strašit. No. Šel jsem na ty místa, protože já kdyžkoliv chodím na tu skálku svou, jo, kde tam zapálím tu obětinu, kde mám tu skálu s tou hlavou, jo, toho mimozemšťana, takže k němu přicházím a prosím o tu komunikaci, o tu možnost, aby jsem se něco dozvěděl. Vždycky říkám, jako k matičce zemi říkám, jo, matičko, prosím, potřeba bych nějakou informaci, potřeba vidět, jak to probíhá, jak to dopadne všechno a takový ty věci, jo. Protože já bych zase měl co říct, abych věděl, načerpal nějaké informace, když už je nedostávám přímo od nich. Jo? Ano. Tak to zkouším touto formou. No a stalo se mi, že jsem byl jako vyslyšený, že jsem byl vyslyšený tou přírodou, nevím nakolik, kterou, jo? Ale šel jsem na to místo zkrátka, zase jako vždycky, no, přicházím k tomu místu, kde, protože se určitě hodně lidí ví, že když člověk napojí, tak musí jako sám sebe přihlásit, kdo je. Jo? Takže znamená, že se jméno, kdy jsem se narodil, kde jsem se narodil, kdo jsem. A oni všichni najednou vědí, jo? Protože to přesně jako je vedený v té akášické kronice. Mm-hmm. Tyto informace jsou náš kód. Jo? Jako, protože jsme vedený všude, od narození až do smrti. Jo? A dál, že? No, takže jsem tam přišel k tomu místu, říkám, tyhle, přihlásil jsem se tohleto, no a takhle najednou jsem strhnul, jak jsem se otočil a přede mnou takhle kousíček asi 5-6 metrů, víc to nebylo, takhle něco padlo na zem, jo. Tak jsem sebou trhnul, koukám a on šedý mimozemšťan. A říká, nevím, jestli to znamená říkal. Neutrální nebo spíš do negativního? No právě, tyhle ty byly většinou negativní, co já si pamatuju. No ale on nebyl negativní. Ještě může být neutrální. Takže byl neutrální. On jako na mě jako zase jako myšlenkově spustil, neboj se, nepřišel jsem za tebou nějak ti škodit nebo něco, protože většina lidí by se delikala, jo. Protože to jsou s těma protaženýma hlavama, s těma velkýma očima, takový kostičky skoro, jo. Ano, obrovský dlouhý hlavy. No a nevypadají jako moc pozitivně na první pohled. Já jsem jich teď viděla hodně a mám pocit, že nám přichází pomoct. Nebo povídej, já ti nebudu přerušovat. No a právě, když se tam přede mnou objevil, tak když jsem se jakoby vylekl mm-hmm. trošku a slyšel jsem to sklidnění, tak jako říkám, jako, kdo jsi a tohle, co on říkal, to ti nemohu říct. Jo? A jsem tady, abych tady převzal nějaký úkol a já jsem ukázal na tohle, na tu bránu, na to, kde byl ten můj zemšťa a on jako takhle pokýval. Takže tě chrání.
takže se vyměnili. Teď je tam místo toho mýho mimozemšťana je tenhle ten šedý. Asi ten smog, který líp zvládá. Ale asi to právě zvládá. Asi není tak špatně z těch energií, protože ano. Jak víme, tak tyhle ty právě se těch částečně někteří, jo, protože těch je víc druhů. Jo. To není jenom jeden. Je, 6-7 druhů ráz různých, jo, různých velikostí, různých tvarů, postav, některý vypadá skoro jako lidi, ale pořád jsou to šedí. Jo. No, takže on je právě z tý takový těch, který mám pocit, že oni právě tu energii jako spíš čerpají. Jo. Že ji asi filtrujou přes sebe. No, já jsem totiž takových jako tady viděla, teď, nikdy jsem tady neviděla tolik těch bytostí, jako možná je to rok od té doby, co začal covid. No. Tak jich tady nesmírně hodně. Právě. A právě mi připadají, jako, že nepřišli škodit, ale jako, že by byly lásky taky ne, ale že jako pomáhají tak jako zvláštně. To si tak taky myslím. Protože tak jako neutrálně pomáhají. Kdybych chtěl, a byl tam už přede mnou, tak mi mohl udělat cokoliv, což by za normální okolnosti možná klidně udělal, jo? Jako kdysi. Jo? Teď to ne. No on se jako, když vypadá, jako, že na něm nebyla poznat ta mimika, že tam vidíte jenom, tam jsou jenom vidět ty oči, jo? A ta hlava. Člověk, když se na něj dívá, tak nevidíte nic, jo? To je jako docela jako strašidelný, jo? Hmm. Jako, musím říct, jo? Když to tělo vypadá, jak jsou ty naháči, ty psi, jo? No. Tak oni mají takový tělo, jako no, by, no, nejsou takový, jo, nepříjemný, jo? Ale jakoby z něj nevyzařovalo ten strach, jako na mě, nepůsobil strašně, vůbec nechtěl. Takže jsem si říkal potom, že by on o mě řekl, že to je nástupce, že se vyměnili, protože oni už to nemůžou sníst. Takže jsem vyměnil nějaké ty žoldáky, které se nabídly, že ano, to tady budou dělat dál, protože tam jsou ty brány, on je otvírají a to může dělat kdokoliv, to nemusí být zrovna ten lidský mimozemšťan. Může to být třeba tenhle ten, jo, klidně. Oni to tady prostě zvládají v terénu. No, protože říká se, že právě na ty zeta retikuly 1 jsou právě i ty pozitivní. Že na ty zeta retikuly planetě, jo, retikuly 2, jsou hlavně ty negativní, že ta je dál od toho našeho ano. energetického pásma, jako toho pole kolem planety, už jsou tak daleko, že by na ně nepřichází ani jakoby to pozitivno, že žijou v vlastním světě, no, pod tou zemí a tak dále, takový ty, který oni se kdysi spojovali hlavně s těma ještěrama, to jsou takový ty, no, že si libou v těchto věcech. No a tyhle ty z té první planety, to mi právě ten solin, jo, že jako to je tak, jo. Že oni jsou jako ve vývoji, a že jim pomáhá to, že když jako přistoupí na tu hru, pomáhají to jakoby tomu světlu, tak jako postupně se můžou stávat sami světlem. A oni to chtějí, protože oni taky chtějí osvobodit. Oni chtějí být jako, jo, čistý a to mají to v sobě. Jako. I když jako někteří to nedávají najevo. Protože mají příliš velkou hrdost na to, aby prozradili, že jsou citliví. Jo. Jako tenkrát ten mimozeš, ten šedivý, ten reptilán vlastně, který za mnou přišel a jak mu ukápli ty slzy, jo, když jsem mu odpustil. To bylo taky právě, oni jsou takový zvláštní, oni to sobě ani nevědí, že to třeba v sobě někteří mají. Jo. Takže proto se možná nabídli, zase další zkušenost, jo, že můžou přijít a že můžou něco pomáhat, jo, že ty lodě jsou úplně stejný. A když jsem je fotím, tak je to pořád stejná lodě. Jakoby ta posádka jenom zůstalo na mateřské lodi, tam do ní nasedlo jiný a přiletěl z Astero Dita, jo? Protože ta loď je napojená na tu bránu, ona otvírá tu, oni můžou prolítat. To se pořád děje. Jo? Když tam třeba sem udělám ty fotky, tak pak se ta brána otevře. Já čím dál tím víc vidím. Je tady nesmírně hodně, fakt? Neuvěřitelně. To jsou třeba... Ale zase ty jiný tady nevidíš. 20, 50, najednou vidím. Ano. Přesně. A to tam je jako by běžně. Ano. A bylo velmi zajímavé, když jsem nedávno je fotil, když vylítali z té brány, takže oni vylítli, zastavili se a sformovali se do určitého tvaru a říkal jsem, že to vypadá jak souhvězdí. Jakoby ukazovali třeba mě, když jsem na ně koukal, oni vidí, že je fotím, jo? To oni poznají, jo? Tak mě ukázali, postavili se do různých postavení, jo? Takže na těch fotkách jsou zvláštně postavené ty lodě. Jako, že vypadá jako nějaký to souvězdí, odkaď jsou třeba. A máš podnětí, odkaď by mohli být? Na to se musím ještě zaměřit, nějak to zjistit, zkusit někým za spolupracovat, kdo se v tom vyzná. Já nejsem dobrý na ty hvězdy, jako takhle, jo. Takové lidi jsou nějaký, jo, takže jako se obrátím, aby mě v tom pomohl. Třeba to zase něco se můžeme dozvědět, víc novýho. No, co teprve přichází, protože to přichází jako nová situace je, ano, taková ano. Nebyla, že no tak no. Jsem
Souhlasím. Třeba ten můj kamarád, já jsem vždycky říkal, že oni třeba nelítají někdy ty lodě přímo nad městem a ne přímo nad vesnicí, jako že by lítali mezi domy a tak. To oni se snažili dělat, aby ty energeticky nějak nebyly buď ohroženy, nebo nás neohrozili, nebo aby se předčasně neprozradili. Oni nemají zájem, někteří vůbec, aby o nás jsme o nich věděli. Určitě, nemají a oni pak vyhazují proud a není to vůbec jednoduchý, když takže, tady lítají nad náma, že? No, ale mám nějaký lidi, kteří třeba... Který se teďko fotí tyhle ty věci a jsem v kontaktu s jedným člověkem z Příbramy, no, s Romanem, který fotí to, co já, jo, jakoby cítím, že by mohl být ten nástupcem, jako pokračovatel v tom, co dělám já, že by mohl dělat v jiné oblasti. On je nejčastěji tady a kolem Prahy a tam někde a ty letiště tady kontroluje a vždycky něco pošle, jako když tam ty letadla přistávají, tak vždycky tam přiletějí nějaký ty mimozemšťani, ale vždycky. V poslední době obzvlášť. No a teď mi poslal takový video, kde evidentně velmi zřetelně tady přímo nad městem, nad Prahou, kolem Hradčan, někde velký UFO. A lítal přímo jako takhle nízko nad... Takže jako mě to docela mě to jako překvapilo, že by porušili tu zásadu. Asi mají k tomu nějaký důvod, proč lítávají už tako níž. Jestli být blíž k tomu, aby něco třeba zažehnali nebo odčerpali. Nevím, co tady je, jako jo, co oni dělají. Na to ještě nemám odpovědi. Když jsem jim poslal, tak jsem dostal odpověď. A teďko se snažím a nic, jo. Hele, ale to je dobrá myšlenka. To příště, než se sejdeme, aby si zjistil, proč ty lodě lítají tak nízko, když se třeba to tady nečistí právě od těch virů, které se neustále byly vypouštěny. No, já si právě něco jsem o tom myslel, si nechcel jsem zase o tom mluvit, jo, těch virek, protože ono tam má hodně souvislostí. No, určitě. No, protože někteří nás chtějí předtím ochránit, protože vidí, že někteří jsou jakoby dobře naladění, jo, v pořádku, tak tím jako ty chrání extrémně, aby vlastně ta transformace, protože i toto všechno je součást té transformace. Já sama vidíš dobře, jak se ukazují lidi, jo, teďko. Že se ukazují, že vlastně jsou odkrytí, odkrývaný, kdo je schopný transformace, kdo ne, sami se tomu vyčlenují, jo. A některý jako opravdu pořád jsou na tom jakoby dobře, nebojí se, pořád dobře uvažují, schází se, dokonce tam někde u nás na Moravě jsou takový, začíná být různý skupinky lidí, kteří se stýkají, dělají si vlastní kulturu. Úplně. Mm-hmm. Jakože neposlouchají ten oficiál, jo? Že to je všechno manipulace, všechno podopraví informace ve všem, jo? Ať to jsou texty, ať to jsou besedy různý, jsou vycílený, jo? A tak dále. Protože tady se je takový hodně nepěkný věcí. Jo? Ten tlak tady je. Jo? A navíc začalo to očkování těma nejasnýma, nejistýma věcma, který nikdo vlastně ani neví pořádně, jak fungují. Ale oni, někteří to vědí moc dobře, jo, teda. Já musím říct, že to asi moc dobře vědí, jo. A že chtějí, aby pomocí toho ten člověk se nějak neproduchovňoval. To jsou ty vyšší zájmy, jo, jakoby těch archontů, nebo nějakých takových dalších možná, jich tady může být klidně víc. A nechtějí, aby jsme jako se, jo, vymanili z toho područí, jo. Celý svět spěje k tomu, aby všichni byli řízení jedním centrálním, ano, a tak dále. No a nechtějí, aby jsme nejenom jako, jo, se odtrhli a jupí, žili si svůj život, to oni jako nechtějí. No takže nám někteří možná v tomhle tomu pomáhají, že ty lidi v těch různých částech jako očistějí, ochraňují, aby se jich to nedotklo. Protože stovky a stovky, tak se nemluví, tisíce a tisíce lidí, kteří nikdy neprodělali nic, ani neprodělají. Jo? A že prodělávají ty věci jenom ty ustrašený a ty, kteří extrémně věří, důvěřují, až příliš důvěřují a nechávají třeba do sebe nějaký hrvátil ty věci. Ale já když jsem o tom mluvil právě ještě naposledy s tím Svelinem, tak on, jsem se ptal, on říkal, no tady jsou možnosti, že některý ty těla mají vlastně přirozenou imunitu a ochranu jako takovou. Že jim neuškodí ani ta vakcína, jo? Že jim nezblbne DNA a takový ty věci, o čem se mluví. Oni to přímo zneutralizují. No, takže to nějak jako sami v sobě nějak můžou jako vypnout. Ale jak přijde další, tak to začíná jakoby být horší. No a když přijde za další, na kterou oni plánují, že by udělali tu třetí vlnu nějakou, tak mě napadlo a dostal jsem takový jako podnět, takovou myšlenku, a to platí pro všechny lidi. Prosím vás lidi, nikdy neříkejte po třetí ano ďáblu.
No. Takže, jo, jestli tomu někdo porozumí, protože to je opravdu po třetí už nejsme schopni žádné obrany a jsme vyřízení. Ten, kdo se nechá, tak už nemá šanci ani na transformaci, což oni chtějí, že? Temnější. Jo, takže takhle. Pořád se ještě můžeme bránit, když jsme v tom počátku, ale jak je toho moc, tak je to příliš jako stále nečas. Ještě máme svobodnou volbu. Ještě máme pořád svobodnou volbu, ještě můžeme doufám, toho, že nám také zůstane. A naopak. A tak, no. Teďko záleží na tom, jak se to bude odvíjet dál, a to si myslím, že rozhodnou teďko ty podzimní volby. No. Tak buď budeme, já neříkám žádný návody, jo. Ale buď budeme špatně, ano, nebo volně dobře, jo. No, jestli, jo, někdo ty slova, jo. Takže záleží, co každý si zvolí, jaká ta cesta bude, tak podle toho se bude odvíjet dál náš ten osud. No, může to všechno skončit takhle. Přesně tak. Když to záleží, bude chtít, tak... Okamžitě, jenom se nesmí jako nechat... manipuloval, musí opravdu sami věřit a věřit tomu, že i ten náš soused je na tom stejně dobře a že když se s ním spojíme, že nás bude hodně a hodně a že tím vlastně posuneme vlastní sílu. A to vždycky na nás objevovali ty mimozemšťani. Že se umíme spojit a že dokážeme neuvěřitelné věci. Jo? Tenkrát se cinkalo, že? To bylo nic, ale přitom obrovská věc. Jo? A kdyby to udělalo zase nějakým způsobem nějak jinak, jo? Se nedá takhle opakovat, že? Tak budeme svobodní zase, jo? Tak fakt ono záleží, protože teďko je vidět, o co tady jde, čemu bychom se měli vyhýbat, čím méně podporovat tyto věci i mluvení o nich, jo? Tím se přestanou živit. Jo? Takže všem říkám, nebavte se o těch věcech, my tady něco musíme říct, aby ty lidi ano. Věděli, jako, jo? Žít tady a teď, prostě žít teď. Si. Mm-hmm. No. A když to bude takhle, tak já si myslím, že máme zase jakoby vyhráno, že ta transformace se může zase přiblížit nebo vyjasnit. Jo? A sami pochopíme, co to vlastně ta transformace je. Každý má obrovskou představu. Když si představím sám sebe před 10 lety, slovo transformace jsme pořádně nevěděli, kam, proč, jak, jo? A tak dále. No ale dneska nám to ukazuje vlastně od čeho, jo? K čemu se máme jakoby posouvat. Dobré máme všichni v sobě, celý vesmír je plný dobrá. A oni právě říkají, my jsme jako pro vás tady, akorát vy to nechcete slyšet nebo nevidíte. Protože jsou dokonale zpracovaný ty lidi, že už v podstatě v tom nevěří. No a hodně jsou podporovaný, hodně jsou živený ty lidi, kteří si s tou našli aspoň nějaký business o tom. Co se mi teda nelíbí, já osobně takové nebudu, že ne. Proto nikde nejsem tolik, jo, protože to nevidím, jako, že bych se z toho měl jako živit a být tím hlavní, jako to. Pro mě je důležitá ta práce, klidně i zatím, i ta soukromí, jako tohleto, to je mnohem někdy důležitější, když člověk ze sebe pracuje pro to lidstvo, pro ten svět, pro ten vesmír, jo. No, takže to taky můžeme dělat, to je ta naše svoboda, to můžeme dělat kdykoliv, jo. A doufám, že to hodně lidí, a myslím, že to hodně lidí dělá. Takže to bylo vlastně to léto, kdy jsem vlastně byl překvapený, ale zároveň mě to otevřelo zase oči a vidím, jak to teď probíhá. Mrzí mě teda, že ti mý přátelé z té zagaty, jakože teď momentálně tady nejsou. To mě docela... malinko víš? Ale možná, že to zase je další zkouška, jak člověk nemá být zase příliš třeba závislý, že jenom stačí, aby víc dověřoval, že to tak je, nebo že tady pořád jsou, že ne. Vlastně oni odešli, dokud je máme v tom srdci, tak vlastně ani neodešli, jo. Můžou kdykoliv se propojit a tak dále. Takže toto jsou další možnosti, které tady máme. Jenom je umět využít. A uvidíme, co bude příštím roce. No, příštím roce. Když se tě znova pozveme na konci roku. Myslím, že už budeš mít daleko víc informací doufám, to hezky do sebe začne zapadávat. Že začne zapadávat celkově, se ukáže, jak se to vede, kam to jde, kam to směřuje. A že se začne opravdu skládat, otvírat se víc a víc lidem ty oči, až se ukáže potom na podzim zimě, že vlastně zase ty sliby neplatí a že to bude třeba ještě horší. Jo? Protože ta diskreditace dobrá je tady obrovská. Ty, co to myslí dobře, tak jsou ty nejhorší. Jo? Nikde se o nich ani nepíše.
a jenom se podpisují a zvedají jenom ty, kteří jako mají ty jasné preference, ale kdo jim je dal, že? Oni sami si je dali. A lidi tomu uvěří, že? A myslí, že jo, tak to, tak co nám zbývá, tak nám šoupneme. Takže uvidíme, co tohle co ještě ukáže, kam nás to povede. Oni s tím nemají nic společného. Oni říkali, toto je věc, kterou jste si vy zavinili. My v tom nemáme prostě, myslím, jako ty pozitivní. My v tom prostě nemáme. My jsme sami z toho překvapení, co se tady děje v tom světě. Jak se rozbily ty světy, ty země proti sobě různě. A teď jedna je dobrá, jedna je špatná. Předtím byla vynikající, najednou je zlá. Jo, takový ty věci, jak se podpořuje všecko. Když cokoliv otevře, cvaknu na internet, otevře třeba jenom ty zprávy, ty seznamy. To je jedna větší negace než druhá. A samý podporování fašismu, pedofilie, jo, takových těch věcí, jenom takových věcí, není tam nic pozitivního. A když tak se musí člověk přihlásit, aby měl personalizaci, jo, kterou potřebují k tomu, aby byli lepší novináři, k čemu to potřebují. To je jenom další jenom slovíčkaření. Takže to já osobně teda nepodporuji, tak s tímhle tím já nesouzním, nepodporu, nekoukám, nezapínám ani. Jo? A je důležité pořád vnímat, jo? Koukat dovnitřku, do sebe, snažit se vyzařovat to dobro v každé situaci. Je to těžké, protože okolo nás to pořád masíruje, ale to je právě ta zkouška. No, možná právě je to jedna z těch největších úkolů té transformace. A byl to těžký rok a půl, viď? Byl to těžký rok a půl. Opravdu. Já doufám, že se to už nebude. Myslím, že bez výjimky, že by nám to každý potvrdil. Že to fakt nebylo. Mluvíme teď o tom, co bylo venku, ale i ty vnitřní procesy byly velmi těžké. No právě, silný. No. Však na těch tělech to každý máme. Něco přesně jsme každý tak prožili. Ano. No, každý potřeboval to, někdo to, že podle té úrovně zrovnáky třeba, jo. Ano, ano. Nikdo není úplně dokonalý, jo, takovej, aby se o to netýkal, pokud jsme ještě v hmotném světě, že? Tak se nás pořád ty věci hmotní typu týkají, jinak bychom tady už nemuseli být. Něco nám to má ukázat, otevřít nám to oči, otevřít nám to ty srdce zamčený, jo, že hodně lidí jako hodně připletou jako tu lásku jako takovou, no a nevidí, co to je vlastně jakoby bezpodmínečná láska, ta je důležitější, jo. Něco chtít doopravdy a nejenom za něco. Budeš hodnej, dostaneš, jo. Ne, to je špatně, že? No, takže myslím si, že ta budoucnost je, už jenom záleží skutečně na nás. A no, tak to je to nejdůležitější. Držme se, buďme všichni jako pevní, nechme se zvyklat. Ty, co jdeme tou cestou, o které víme, že jdeme už po té cestě, tak se nenechme zvyklat, nedělat kroky zpátky, protože bylo by to zase těžší. I v této těžké době by zase byl těžký návrat do toho rytmu, jo, toho dětí. Že máme zůstat tomu, jak kvičit dopředu, nekoukat za sebe. To, co bylo, to bylo, že máme se z toho poučit jenom a nějak to zpracovat. Jo. Země jsme to měli prožít, jo, že ten vesmír nám umožňuje všechny varianty, co si přejeme. Buď co si lidi přejí, než sem přijdou na tu zemi, jo, co chtějí prožít. No, mají tu velkou svobodu, tak jako ji dostanou, ale důležité je se z toho nějak poučit a nesetrvat, neuvíznout v tom. Takže to je to nejlepší. Co nás může potkat, když budeme chtít se změnit. Nebát se a být silní a být svý. Jo. Každý jsme se narodili tady sám za sebe, tak je potřeba vybojovat ten svůj svět, ale samozřejmě nemůžeme být oddělení od zatím, protože jsme pořád jeden celek. Jo. Takže musíme spolupracovat, být propojení neustále. A bude to lepší a lepší. Já jsem optimista. Jo, jako loni jsem byl trošku pesimistický, když jsem viděl ty větší, horší věci, ale teď to nějak jsem zjistil, se nám ulevuje, viď? Jo. Se nám ulevuje a už se vidíme ulevuje, světlo na konci tunelu. Jo, já... A doufám, že tam to světlo zůstane. No právě. No. Doufám, že to, co sem přichází, je, že není zase jenom jako vyčkávající, aby potom udělalo chrámst. Jo. To si myslím, že ne, jo, protože to by jako už bychom to cítili. Jo. Já zatím necítím z vesmíru nic špatného, na rozdíl od lidí. Bohužel. Ale tak to je. No. Ale je spousta dobrých lidí, kteří ti pomáhají a pomohli. Je, lidi pomáhají. Nebo jak jsi to říkala? No, že je spousta i dobrých lidí a že ty jsi to sám na sobě zažil, že ti pomohli. No jo, jasně. Ti bylo nejhůř. To je strašně moc lidí. A
A jenom se nesmí bát se projevit. Jo, ukázat se, že jsou, že existují. A ty taky pomáháš celou dobu. No, pane, tě tím, že zprostředkováváš ty dva různý světy. Samozřejmě, no. Ale ještě, sice to není takový, už takový, jako, ale to se pořád vyvíjí, jako to bývalo. Nic není nic. Na věky věku, jo. Takže se to mění. A je vidět, že se to může změnit jako ze dne na den. No, ale myslím si, že to se změnilo správně. No. Když tak podvá potom přemýšlím, proč třeba přišli a proč jako nás tady hlídají jiní. Jo. Takže to myslím, že to má nějaký význam. Že na to musíme ještě společně všichni pracovat, že aby jsme dozvěděli se tu odpověď, tu pravdu. Takže to je to, co bych chtěl vlastně lidem jako takový malý poselství. Jo. Ať se toho nebojí, ať jdou pořád s svou cestou. A já myslím, že to světlo se blíží. Jo. Pavlíku, moc ti děkujeme. Těším se na příště, to už nebude zase tak dlouho trvat, maximálně za 2 měsíce, měsíc a půl. A kdybyste měl důležité zprávy, tak samozřejmě se ozvěš dřív. U nás ve studiu si vždycky vítám. Jak budu mít zprávy, tak se ozvu, protože nemá cenu na nic čekat. Potřeba to hned vědět. Letos jako by to mohlo být i tak, že bych třeba i sám natočil nějaké věci, nemusím zrovna jet sem a můžu vám to poslat, že? Souhlasím. Jo, aby to nemuselo být takhle, protože pro mě je to těžký jet sem s tou rožkou, takovou zálku. No. Potom mi něco pošleš. Tak jo, děláme to takhle. Moc ti děkujeme a měj se moc hezky. Já taky děkuju všem, co nás dneska pozorují a přeju jim, ať vydrží a bude to všechno dobrý. Ano. Ahoj.